Budeš ty rád wrestlil strojky. Hele, Eglacho, už to píšeš třeba 18. stream. Takže nemám to v plánu. Kámo, já jenom vidím tu arenu, je bez toho špatně. Tyjo. Tak, moment. Já se tu projít po nějakých normálních mobkách, když tam půjdeme. A se to tak kámo nějak jako zvládnem. Teďko se stával, ne, já už jsem kámo vzhůru, jakoby dlouho. To by se možná celkem divil. Mám jako kámo, myslím, že všechno, že jo. No, jakoby, my prostě reálně máme jako všechno, že jo. Co bych tak nějak chtěl třeba projít pro nějaký ty vole XP? Co má smysl ještě procházet? No, podívám se. Děkuju Batra za to osoba, děkuju. Vítejte vás všechny. Tak, Anzelka vám může potom za chvilku zatnout sásky, ano. Já se toto prostě musím zbavit, už to kámo začíná. I think he was trying to secure an escape route. Look for him around Krot Central Station. Ale víme někdo, kde to ten týpek teda je v té Central Station, nebo nevíme prostě pořád. Protože to je fakt nějaký strašně divný, ty jo. Krot Central Station, to je tahle ta, že jo. No akorát, že kámo, to je strašně jak by velká lokace toto, že jo, no. Tak to projdeme. Ahoj Plaze, dneska dopadne, dneska to musí padnout, no. Yes. Dneska to musí padnout, já se tady jdu prostě projít mezi mobky akorát, abych si trochu ty vole probudil. A Zdeňko. Tak, jdeme to projít, no. Telá boss, yes. Mě akorát kámo zajímá, jakoby ona, sorry, ona Central Station vážně je v jednom vagónu? Je v jednom z vagónů. Jo, takže já už asi tuším, kde je. Tady byl jeden prázdný vagón, tady takhle za mnou. Tamhle. Je to ono, že jo? Are you a stalker? Výborně, je to rychlovka. Atkinson. Krop militia. The suburbs are sealed off. There's no escape. Yeah. Communications cut off too. Someone planned this all out. Já to už vím, kdo, no. No idea who. Above my pay grade. If you meet someone named Bell, je to, že tohle je dopis od něj pro Bell. Můžeme ho zabít? No, tohle podle mě je v pořádku, že jo? Tak jakoby ještě bych ho kámo nechával žít, když je infektnutý, že jo, týpek. F. Vrahu, ale prosím tě, kámo. Víš, kolik jsem zabil lidí? Stává se, ty vole, ano. Jaká ta hra nakonec je? Hele, kámo, je to totální banger. Toto by měl být opravdu jakoby must play pro každýho, kdo má rád challenging hry. Já pravda tam už jsem byl. Good to see you. I was getting worried, waiting the soldiers like me are blunt. So give it to me straight. Is my partner safe? Umřel v boji. This is Atkinson's handwriting on the letter. Yes. When we came to Krot, I never thought it would end like this. Sometimes you meet people and make you believe they'll always be with you. But a life can be snuffed out at any moment. Jsem panel od legendy dneska. Ještě vedle toho, jakoby všeho.
Anyway, I appreciate knowing what happened. I mean it. Oh, tak dáme, pane, posledeme si poslední song, jdeme na to, jo. Vaj. Kde jsou kurva ty ostatní songy, ty jo? Kde jsou doprdele ty ostatní songy, to je v NG všechno? Děkuju, Sansai, děkuju, děkuju. At the house of NG, jo, dobře. Tohle úplně jedno. Tak, já mám ty songy, jsou nádherný. Tak, máme všechny army, jo, výborně. Úplně všechny. Jo, takže to můžu tady akorát modifikovat, posledně by se třeba jako by chtělo. Tak. Přípravy poslední, jo. Ještě jedno. Ok. S tou byl se to zbláznil, ale já taky mám pocit, že to je tam úplně vážně, úplně jakoby někde jinde jsem čekal, no. Tak, teď se tady naposled projdeme. Vezmu si nějaký jablka. A jdeme na to. Bude to skvělá politika, ale nevím, uvidíme, jak to stihneme, no. Stalker. Já zvážu, že to člověče spíš nechám jakoby teďko na od pondělka dál, protože začíná to eskalovat, že jo? A vy máte tu hlavní debatu v únoru. V únoru. Úterý. Ano, zase jakoby pokud je v únoru, tak potom to vysvětlo ty volební účast, no. Hanzelko vypadá to, že jo, no. Čekám na info ještě pořád. Tak, máme všechno? Máme všechno. Aha, tohle je co? Já jsem stal zlatou lež a to se dá použít jako zbraň? Ježiš, kámo, kolik má ta hra mechanik do prdele? To je speciální zbraň za lhaní, jo. Unbelievable. To se kámo, ne? Jakoby ta hra se tak strašně moc snaží být jelený. Zděláš prdel. Jo kámo, 7 z 10 hrá ty vole, 7 z 10 hrá normálně. Já prostě dneska fakt roztrhám všechny novináře v Čechách. Já až uvidím ty recenze, tak budu normálně tak nasranej. Ty vole. Tak co se ještě tam můžeme koupit? Teďko na závěr, ty abraziva. A jedem. Toto to všechno by mělo být stejný. Já potřebuju primárně disruption, že jo? To by mělo být tohle, ne? Disruption. 282. Ano. Tohle je stejný, tohle mě nezajímá, že už teďko, upřímně. Tohle už je úplně jedno, tam jsou ty veliký rezisty. Heavy frame. Toto je Fapring, Recovery Speed, Weight Limit a životy. OK. Felt, abrazivum a všechno. Ah.
Jdeme na to? Kde budu za 7 z 10? Ale právě že všichni. Čiky nebudu až 7 z 10 právě, no. Což je potom jakoby to horší, no. Tak. Co to je Fafring? Fafring je Ring of... Ježišmarja, Fate and Protection? Vypadlo to jméno. Tak jdem. Pojď ty, Kundo. Show me everything you have, Papa Dr. Pento. Pojebu na konci, že jo? Tak, jdem. This is evolution. Už jsem to nezabíjel žádnýho boha. Behold, as I discard this fragile body. Witness me as I grasp. Jestli to kámo zabiju na první pokus, zabiju mě na straně. Ne, to kámo, to tomu nevěřím. Bylo to jakoby strašně hezký, jako to rozhodně, jo, ale... Jako doslova se z něho stal Bůh, no. Doslova. Aha, výborně. Bez tápky? Doufám, že jo. No. Ten kurz to výborně rozjebává, tyjo. Co to bylo za silný ruce? To byly pravděpodobně kámo ruce boha. Jako doslova. Ta vlna vyjebaná. Kám, to je pain. To je pain toto. Já prostě mám pořád pocit, že bok to nechápu ten timing, nebo prostě ten jeden boss fight, tak to má jinak než zbytek hry, ty vole. Já bych přísahal, že ten timing mám správný, že to prostě vidím. A dáš prostě mají pary a sundáš to, že jo? Ne. Nechápu to, kámo.
Show me everything you have, Puppet of Geppetto. Tohle byl gák jenom? Jak? Co si dělá teďko? Jo, teď má najednou úplně jako jiný moveset, jo? Stagger? Výborně. Ne. Jo, pary, vzal jsem to. Kurva. To prdele. Nebyl jsem na tvým streamu od doby, co nezačala první a asi to moc nebylo. Každopádně dávám zase suba a párkrát do měsíce sem zkusím zajít. Čau, pošeku, vítej zpátky. Kámo, to je neskutečný normálně. Teď jsem to taky zaseklej. Já jsem kámo hlavně zabil ty vole včera jakoby po chvilce prý nejtěžšího bossa ve hře, což byla ta plesková kunda a tohle to je prostě úplně nemožný. Mně prostě přijde, že já kdykoliv se snažím dát pary, tak já vždycky jsem jakoby buď jakoby too early, anebo too late. A to je fakt divný prostě, jo, jakože nesedí to. Jo, tam se tam nedají dát dvě rány nikdy, jo. Stagre? Výborně, akorát to vyšlo. Tak, tohle jsem už pojebal já. If you want constant pain, I can apply. Better yet, how about death? Ty vážně to bylo jenom kárt, tohleto? Tak. Ty píče, já se pojebu. You face godlike power. Your time is running out. Pare. Ne, on to dělá vždycky přesně v ten moment, ty vole. Já normálně tak podezřívám, že vlastně každý ten boss v této hře má to adaptivní AI, protože to je fakt méně skutečné. Takhle každý asi ne, ale většina z nich, ty vole. To by se normálně není možný, tohleto. Ha, jak? Jo, takže ono to jakoby dává blesky prostě na random. To je možný, vole. To je možný do píčení.
disruption, jasně. Kámo, já se poseru. Já myslím, že nejsem ani trochu close ještě tomu, jakoby. Jakoby víš co, kámo, kdybych hrál první Souls-like hru, tak nic neřeknu prostě, jo, ale mně přijde, že já nemůžu trefit jediný pary, ale jediný prostě. Ty to dosava to vidíš, já jsem takový dostal třeba 15 ran, prostě úplně na random, to není možný tohleto sakra, ty vole. Ty prostě mám akorát rolovat, ty vole, a tohle nejsou Dark Souls do prdele, ty jo. Je vůbec pary able? No, takhle, bylo by fakt divný, kdyby to jakoby nebylo pary able prostě, jo. Já jsem na to úplně stejně, já už jsem dal první fázi bez hitu a druhou hnedka umírám. No, ale já si připadám prostě fakt jak totální blázen, jo. Že tohle je prostě ty vole, buď je to vážně jakoby naschvál. A nebo je něco špatně, jo. Sakra? Tak ne, no. Tyhle kámo. Tento mě poslal YouTube guide. Samozřejmě, že na něj nechci poslat YouTube guide. Jak si pochopit, co dělám špatně, to je všechno. Ty vole, ale dost. You face godlike power. Your time is running out. Tohle je teďko zase nějaký nový moveset? Tak, stihnu si opravit zbraň. Jo. A je tady se, jo. Ty jak já se prostě připadám tak jak blázen. Pojď, to prostě nemůže být tak těžký, kámo. Ty vole, a znova. A znova prostě. Jo, toto jsou ty lasery, že jo. Ona kdy to vyhodí do vzduchu ještě. Raz, dva. Thank you.
people, what the fuck? Jasně, tohle zase to je hlavé. Takže ještě replikuje muset, který má v první fázi, jo, výborně. Tohle je co? Jo, to jsou, to je lighting, že jo. Jedna, dva. Tři. Takže věci jsou tři, ty blesky. Třetí fáze. Výborně. No ale tak děláš si píče ze mě normálně. Co to je kurva za bose tohleto? Jak může nikdo říkat, že to není nejtěžší boss ve hře tohleto? Jako, jak může někdo říkat, že ten lighting boss je těžší než tohleto? To je úplná blbost, vole, to je daleko jednodušší, kámo. Holy shit, co tohleto je? To je těžší jak Sigrun, ty vole. Sigrun. Sigrun. Tohle bych nemohl hrát, to kámo naprosto chápu, no. Jakoby fakt je to, fakt toto už je jakoby těžký, jakože těžký, no. No nic, jdem, no. Prostě musím přestat brečet a začít hrát. Jo, to bylo... Guard, guard, jo. Jo, parry. Ježiš, mi rozbil posturiku ten... Nevím, prostě možná budu muset člověče zpomalit, no. Možná, že to hraju moc agresivně. A to mi dává hodně sere, ty vole, jako no. Znáš, že jsi takovou dost brzy. Aha, vedla, jo. Jo, odraz, jasně. Služí po reakci, kano. Dneska tady reaguju na moveset toho do toho bossa, kámo. S velikým nadšením, jak vidíš. Jedna, dva. Yes, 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 yes. Tak, všechno opravený? Výborně. Blesky tohle, jo. Jedna. Dva. Takže on dá blesky, dva blesky a tři reálně a to je teda vždycky stejný, jo. Tak to je třeba první věc, která je konzistentní. No. Jo, a tohle byl nápsah. Jasně, disruption. Dva.
Buď to pár jakoby je vážně těžký, jakože vážně těžký. A nebo to prostě jakoby fakt nejde. Au. Jo, to je ta disrupce zblízka, jo. On to udělá z blízka? Ty, to je normálně fakt takovej pojem. Výborně. Takže dá se z toho vyrolovat, jasně, tak to je důležitý vědět. Levá nebo pravá by tam měla fungovat taky. Já, tohle jsou lightingy, první blesk. Třetí. Jak já mu nevím, no. Mně prostě přijde, že to je vážně, přijde mi, že to je vážně strašlivý tohle jako no. To velký AOE se nedá blokovat, musíš utíct. A to je který velký AOE? On těch velkých AOE má třeba 8. To velký AOE s tou Hand of God, tak se nedá blokovat, jo. Mně to připadně jako Sekiro hráč nepřišlo moc těžký. No, to mě kámo taky ne, dokud jsem nepřišel na to, že každý boss na konci hry tak má takhle delaynutej jakoby prostě útok, jo. To mi neříkej, že se taky podařilo vyparírovat všechno, co na tebe ten boss hodil. Kápeš. Nic no. Co to je zase za delay? Delay sračku tohleto. Ale jakože neskutečně. Třetí fáze byl, no, je to kámo zábavný boss tohle. Čeká, že má ještě třeba čtvrtou. Jako na NG to musel být fakt sranda tohleto. Aha. Cze, ty vole. No, konečně. Tak opravíme se zbraně. Tak já spolu jednou jsou ty perky k něčemu. Bože.
jsou rány. To jsou ty blesky a to je tady vždycky stejný. Třetí. Jasně. Tohle je co za útok. Moc brzo? Really, jo. Takže musíme prostě dosvat tady, jo. Tohle je ta třetí fáze, jo. Jsem tady zvědavej, no. Jo, blesky. Jedna. Dva. Ne, teď jsem se kámo loknul, ty vole, abilitu, já jsem píča. Špatný timing. Je to, že on to ještě občas jako protáhne. To se mi jakoby chce teda. Toto bylo dva. Dobře. Kámo, on normálně kástí dvě AOE přes půlku té arény. Tak se někde jako vážně úplně zbláznil. To je třetí fáze, ano. Taky říkám na to čtvrtou, kámo. Oh ne, bo ty postrujka! Tak já jsem použil špatnou abilitu teď. Jedna AOE, druhý AOE, třetí AOE. Co mě zabilo teďko? Ta ruka? Ale teď já jsem byl mimo to AOE. To bylo na druhé straně?
Ty to ale, jak já jsem na druhé straně té arény. Počkej, takže... On zakásil to největší aule na střed té arény. Takže co jako by kámo dělat? Mám vyskočit out of bounds, nebo jako prostě... what the fuck. Já jsem se možná měl vážně do těch abrit dát ten druhej... tu druhou kostku, no. No, to by byl docela dobrý pokus, ne? Let's go. Yes, byl jsem na krajin. Byl jsem na krajin, kam, ano. Aha. Dostal damage. Co to povedlo? Jo, takže ten stagger jako neexistuje prostě teďko, jo. Dobrý. Ještě že kámo naštěstí mám těch punselů tolik, ty vole. Dobrý, takže prostě problém je v tom, že já se rozmachuju moc a pak dostávám ten bič. Aha. Výborně. Tak, pojď Manu, se zatancujeme si. Lighting na začátek, jo. Takže prostě on se občas napřáhne nahoru, ty vole. To je fakt síla, jo. Zase a znova, ty vole, zase. Tohle ještě pořád druhá fáze, že jo? Ale... Toto já tam musím vždycky utíct, že jo? Ha, aha, on to zakází jakoby na mě. Tak to ještě vtipnější, ty vole. Tak teďka jsem třeba nevěděl vůbec nic z toho. Oh.
Počkej, co? Jde další nový útok tohle? Kámo, tak ale jako... Jako teda nerád to říkám, teda efektivně, ten boss je úplně šílený, jako jo. Nebo efektivně, efektně. Designuje, ano. Chyba. Dobrý, takže druhá fáze už začíná být takový playable a teďko je průser ta třetí, takže zabitelný to je. Pokud máte teda jenom tři fáze, tak to jakoby jde zabít, no. Ale teda, tohle je fakt hnusno. Já se na to musím vzít tu mikinu. Já mám pocit, že to je vážně těžký jen kvůli tomu, že já používám pomalou zbraň. Že toto s nějakým jako rapírem bude docela jednoduchý nakonec. Protože ty ho píchneš, odroluješ, píchneš a taky prostě jako jdeš pořád, že? A toto já prostě nemůžu jako udělat, no. Není to zklamání, Cassandra z Dark Souls 2. Cassandra, myslíš na Chandra? Jo, souhlasím, no. Strašně málo bossů je tak špatných jako v Dark Souls 2 na konci, no. A pak Skolar, ty vole. Jsem veliký blob, ty vole. Kloňte se mi. Jaká mám hrát klasu Dark Souls 1? Zahraj se za Knighta, prosím tě. Ten nejjednodušší. Jo, tohle byl... Stagger! No a pak mi řekněte, to máte zabít, jako jste použili Legion ruku. Protože mám pocit, že tady není asi žádná jiná cesta než tohleto. Prostě ho zabij, dobře. Dohodnuto. Tohle je malý ket, ano. Tohle je malý ket, přesně tak. Výborně. Jo, takže tohle je delay třetí rána ještě z toho, jo. What the fuck? Kámo, ty vole, bleskový kundy, ty vole, prostě ohnivý kundy. Horský kundy. To je zase boss, tohle to fakt normálně. Beast ability, kámo, na mě pošli. Tak, to jsem řekl si agresivně a hotovo. Nádherný pary, Petře. První dobrá akce, co jsi udělal, jo. Podivnej enrage, ty vole, během který vlastně udělá hrozně moc jakoby útoků. Který by normálně neudělal.
Třetí fáze. No. Já můžu zakázat v té třetí fáze, abych měl edge, ty vole. Mě napadá vůbec něco, když teďko. Lighting, že jo? Jo, jedna, výborně. Zakástil AOE, do toho dal promach, promach, pak zakástil blesky a pak vyskočil a dal, ty vole, WTF? Já to tak musím podívat na to, jak se toto dává na no-hit, ty vole, protože tady musí být nějaká cesta, jak toho frajera dostat do toho stagger modu dřív. Že bych se, kámo, nechal ten grinder na tu druhou fázi? A použil první tohle, to je možná zajímavý nápad, čověče. Že bych se na něj vzal. Tenhle ten, kde to je, durabilita, tohleto. Stagger attack. Tohleto, a zkusil to vymyslet nějak. Jak si užíváš bose, drž píču, ty kundo. To je nějaký dvouletej plep, mě tady bude, ty vole, říkat haha, dobrý den, kámo, jak dám dobrý den, ty kundo. Jdu to zabít a odcházím. Prdele, to je štětka zas. Chceme z toho uhne. Člověk, já mám normální první fáze. Dobrý, tak to beru zpátky. Tak, mám opravdu zbraň? Mám. Takže teďko, grinder a dáme ho zkusit prostě vytáhnout do druhé blocí fáze. Net. Hmm.
Výborně. To byl teda první malej stek, jo. Jo, blesky. Takže já ho kámo z toho toho asi nevytáhnu, že jo, z tohoto toho přechodu. Ty píče, já jste vidím. Ty vole kámo, to si děláš prdel. Ne. Ale já jsem dostal hit tím AOE, že jo. Stamina? Nemám staminu? Nemám. Ten Duras je taky sračka. Počkat. Mě zabilo, kde bylo to AOE do píči? To byla zase ruka? Dobrý, ale jak já jsem mohl jakoby vědět, že to je úplně, když jsem prostě blokoval jeho útoky, kam? Já nemám free aim, že jo? Je tam progres, no. On kámo ten stagger je strašně jakoby důležitý, no. Neumíš rád Payday, souhlasím kámo. Jenom je jakoby málo věcí je horších než Shellbrood a Payday kámo. A mám na tom 1000 hodin. Je, já jsem omylem hodil granát na civilisty, promiň Petře. Yes kámo, to bylo fakt strašný, ty vole, jo. Ale aspoň to byla zábava. Hrozně špatná první fáze. Dobrý, takže tohle je úplně nová abilita, kterou jsem ještě u ní neviděl. Tohle je opravdu první fáze.
If you want constant pain, I can apply. Better yet, how about death? Já vlastně, kámo, nedokážu ani projít tu první fázi, to nejedno. Tak kámo, to nebylo takhle těžký do píče, ale... Dobrý, opravíme a jdeme. Nová abilita. To má jaký dostřel jak píča tohle. Takže, máme opravíno? Máme opravíno, že jo? Já potřebuju... Takže. Lighting. Najednou má úplně jiný útoky. Což neříkám, že je špatně, jakoby, to je to brutál, jo, ale... Stagger? Já jsem tyhle ty... Proč dáváte velmi tak si strašně blízka, kámo? Ty vole, prostě ten stavu se až teďko. Pozdě, no. Tohle je strašný, ty vole. Proč se v té první fázi healuješ? No, abych ho kámo třeba zabil, ty tady nemáš jakoby léčení do fullu. Tady není vampirismo, tady je akorát regain guard. Jak dlouho to zabíjíš? Druhý den. Už teďko. Já nevím kam, jakoby doufám, že ten secret boss, o kterém tady pořád všichni mluví, tak aspoň jakoby respektuje pravidla... Pravidla hry, ty vole, jo. Dva dny jste zabíjel Sansa, tři dny. Je, kámo, Sans byl nejtěžší z nejtěžších normálně. Jako jediná těžší věc než Sans byla ty vole Sigrid na God of War, ty vole. Sigrid, no. Od
kdy, pochvíš. Já se pojebu. Zaluď se. Děkuji, Holopole. Čau, vítám vás. Vítám vás. No. Ok, to bylo docela close, ale. Ta vlna je taková štětka normálně. Je tohle zase to jeho vyjebaný ale. Fáze? Ne, to byly vlasky? Jo. Ty vole. Kdo si přijdeš, to vlastně nejde vyparadovat nikdy všechno. Vlastně musím vás nějakoby rolovat jako plný idiot. Nevím, no. Ale. Yes. Tak to jsem to kámo celé jakoby vůbec neviděl. Začnu, kdy já dám ten hit, tak on přesně v ten moment pěná tu ránu na zpátek. To pytle, tyjo. Aha. Skvělý. A znova. No, pak ty štětko. Škoda, že nemám životy do prdele. Tak. Bože, to vyjebaný ale. Lighting, jo. Ty vole.
To má co? Jo. Prosím, více AOE, děkuji. Teďko přiběhne dál dvě rány. Tak. Snad ne. To prdele. Dva. Takže já musím jakoby doleva, jo. Ty vole. Takže prostě pary roli, koukám, jak jiná cesta správná. Jo. Vlna. Já jsem ho vážně netrefil. Neuvěřitelný, kámo. To je úplná klasika, no. Já jsem teďko teda prostě musel myslnout to pary, ne? Tam se nemohlo stát nic jiného, že jo? Já vím, kámo, mi prostě přijde, že každý boss tyhletý hře, kterýho já zabijím, tak já ho vždycky nezabiju o jeden hit, ale úplně každý prostě, jo. Tohle se mi stalo třeba po 8. No, a teď už to čas aspoň chápeme, co máme dělat na konci, no, takže... Nakonec to, kámo, není zas tak těžký, jak jsem si myslel. Akorát já prostě nemůžu jet pary prostě. Já musím jet pary roll. Kdo ještě tabulky? Jdi se podívat na moje záznamy na YouTube. Lightning Lady, tu jsem nezabil o jeden hit. Green Monster o jeden hit. Četník o jeden hit, dvakrát dokonce myslím. Nebo jich vážně hodně, člověček. Já jsem zase pojebal. Stagra! Tak ne.
Ani úplně jde, ani ta první fáze, no. Já jsem dostal hit 100? Tak jdem. Jdem. Tak, náš oblíbený blesting, ty vole. Jako výborný stav, tak David, no. Ne, vždycky toto ten hit mě ty vole úplně zajebe. Roll. Proč mi teď nevyšla roll? Ne. Proč? Hit. Sakrát lighting. Jedna. Ne, tohle se kamo vaří, se ještě špatně parňuje tohle. Teď to bylo správně, že jo? Kamo, mi vypadnul z toho steku, protože překážil fáze, to je píčus, ty vole. To je doslova mega sráč normálně. Teď budu řešit, kde udělat nějaký normální kombo. Kde je ta ruka? A do toho ještě blesky, jo. Ty vole, já jsem vyskočil. Jo, to je lighting a ruka dohromady, jo.
Krávo! To je dvoufázový boj? No, on to je jakoby reálně třífázový boj, ale má dva bary. No, ale teda ty krása, to je síla, no. Zkus na něj oheň a ne acid. No, acid měl fungovat nejlíp, ale tam jde o to, že já mám tady přímo jakoby... přímo tady mám na stegre prostě jakoby abilitu. Na grindru. Já budu prostě člověče muset... Já prostě Jo, mi došli vyše. Já zkusím v té druhé fázi, prostě na ní vyházet veškerý konzumabily, který mám. No. Toto máš na stegre, ale? Mám. Weapon stegre attack. No, takže de facto ty jsi schopný toho týpka proměnit do té fáze dřív, no. Toto jsem prostě udělal já s tou... bleskovou paní, kde mi vypadlo jméno. Bak, kdyby teda ta blesková paní je asi nejlepší boss fight za celý rok, jo. Laxasia, no. Jakoby Laxasia je teda vážně úplně bombastická, jo. To je fakt malej zázrak. Jablka. Pojďme. Jak se, přátelé, užíváte nedělní dopoledne? Vlastně kecám, odpoledne. Tak, 8, to jsou dva vyše, jo. Stalker. No, druhá varianta je, kámo, ty vole, nechat zapnutou hru v pozadí, jít dělat reakce, nafarmit jablka a pak pokračovat, ty vole, jako no. Bylo by lepší, kdyby tady nebyly nějaký děti, co se evidentně chtějí hádat. Léně, prosím tě, buď ráda, že je o tebe zájem. Včera tady dostal nějaký týpek permu za to, že napsal Elišce, že je kočka. Já vás doma nechápu prostě, kámo, ty vole. To je pak rozdej pain tohle. No. Cradle of the Gods, jo. Chtěl bych hodně dostal ban, přesně tak, no, ty vole. To byl samý chábr třeňák, jo, a můj dvouletej sup, ty vole. Kdo tady ho máme? Má dva roky, ne? Kdo tady má? Dva roky, který žalud? Červený. Teď se to vůbec nemůžu nějak vybavit. Yes. Show me everything you have. Reprezent. Moc daleko. Síla, ty vole, prostě zlatý bossové, který mají dva movesety z Dark Souls 1, ty vole. Hmm.
Jem. Chtěl to VR Soulsoftku. No, to zní jako super nápad. Tak, počkáme, máme čas. Tak, tohle to byla druhá flaska, myslím. What the fuck? Já se dostalo tohle? Ty vole, to je strašný, jako. Já mu nedal prostě ještě ani hit. Jak se to kurva stalo tohle do sakra? Ty vole. Kámo, ty blesky mě vážně ale serou. Prostě já si to budu muset prostě rolovat, no. Je potvrzeno, že je ve hře adaptivní AI. No tak se stačí podívat na to, se jakoby stačí podívat na to, jak se ty bossové chovají, určitě je. Ne, tak více jak je tam jde o to, že já celou hru to hraju jako Sekiro a teďko najednou, prostě já budu muset rolovat a ten boss fight jakoby funguje jinak. Tak jasně, že já to prostě můžu udělat, ty vole, ale je to úplně jiný playstyle, chápeš? Show me everything you have. Up with up your pendo. No, prostě takhle to není rolně, ano.
godlike power. Your time is running out. Výborně. Toto je ta ideální první fáze, jo. Yes, no je to prostě jak Sekiru ten Demon of Hatred, ano. Přesně tak. Což ta doteďka je snad tyhle nejhorší boss, kterýho jsem kdy zabíjel, ty vole. Tak, chci si něco teďko zapnout? Chci. Yes. Já jsem vůbec neviděl. Ta vlna. Co to sakra je? Já mám ten stekr, kde nám normálně nikdy prostě mám pocit. Zase ta vlna. To je fakt neuvěřitelný. Vůbec nic. Kde byl ten kástíl, ty kurva? Simone, prosím tě, můžeš prosím tě dostat ten stagger konečně? Last, jo, ale už to je fakt takový trochu divný, jo. Oh shit. Mám z toho heal? Mám. Takže je tu šance, jo.
zrovna na to jedno místo. Bože, to je pain. Ale kde je? Ne, zrovna kámo, lighting to musí být teďka. Znova, jo. Jasně, kde je ten třetí? Můžeš prosím tě udělat to jedno normální kombo? On to prostě musí přitáhnout na zpátek, což jsem od něj nikdy neviděl ještě. Takže to je další nová abilita tohle. Ty kráso. Děkuji, Dento, se děkuji. Holy hell. Ahoj. To bylo jasný? Ne, to nebylo jasný. On má potom o tom tři různý follow-upy. Jeden je AOE, potom je Dukas a pak jsou dva hooktoky. Toto jsem ještě od něj neviděl. Ten přítah. Show me everything you have. Pop it up, Geppetto. Pojď, kámo. Výborně. Tak já tam tu cutscenu. Chcete vidět cutscenu, čete? Vidím tady nějaké neschody, ty vole. Až po třetí. No. Já se pojebu. Lehni. 8-7 teda, jo. 7. Tak to
Tak jsem tu vlnu dokonce už je viděl. Yes. Ona má normálně cast tím, že on teda napřáhne pravou rukou prostě a zakází. Tak jsem do toho vletěl samozřejmě. Už teď, jo? To nějak moc brzo, ne? Zase projebal. Lightning. To prtala to snad ne. Chyba, kámo. Ten stack nedá normálně. Nikdy. Simone! It's time. Vážně mi zakázal to OE teď do toho? Píči, kámo, normálně. Manus jako manus, kámo, ty vole. Každý manus je strašný, každý. Pain. The blue fairy, Sophia, decides the winner. Truly, I envy you.
No, to úplně ne, no, jako. Jenom dva streamy. Isn't her sense of duty or her contempt for me? Jenom to já vysvětlím. Pokud si máte problémy ho zabít, trolujte. Jakože fakt je to trapný, ale evidentně tady to parírování je tak těžké, že to nemá moc smysl tyhle to překombinovávat, no. Ach jo. Sophie, what have you done to her? Sophia. I gave her peace. Yes. Ok. I suppose that was her wish. Yes, to je pravda, no. Sophia was always wise beyond her years. Knowing the truth of people's minds is a curse. Ty Windows na PS2 jsou dvakrát velký jak Sekiro? Ne, to není pravda. Jsou právě že menší než Sekiro. Ale to je boss od bossa, ta upřímně, no. Ale jakoby Windows jsou vážně menší než Sekiro jsou. I did. But I couldn't have her in the end. So I tried to use this hour to hold her. Even if these hands never could. It's fine if I'm gone. Let me walk. Ty krása, GG. Watch out, fortune better. Kámo. Ruka boží. Počkej, takže oni opravdu ty alchymisty našli doslova ruku boží. What the fuck? Chce se mi, jak já mám jít dneska... No, já se půjdu asi tyhle pro Estusy. Asi jdeme dolů, no. Já se budu člověče muset jednoho dne přečíst z toho Pinokia, ty vole, protože mi nějak toto lore chybí. Který tam jakoby mělo být. Jak je kámo možný, že Korejci udělali lepší, jakoby, remake Pinokia, než Disney? Neuvěřitelný. Jak bys se zhodnotil toho bossa, je to vážně sračka. Jakože fakt neironicky ten boss je podle mě špatný. Jsou horší, jsou jakoby určitě horší teda, jo, ale... Toto fakt by nebylo moc dobrý, no. Je to vážně stejně jak Manu z Dark Souls jedničkách, no. Now him, he really scared me. A human becoming a god? Terrifying. But a puppet becoming a human? Now you have my attention. Suit yourself, but sounds fun to me. I wonder, what'll happen now? I sure don't know. But I do know one thing. You're stuck with me, and I'm stuck with you, pal. Wouldn't have it any other way. To je teda hodně hluboko. Ne, Gemini je kámo výborný, no. Gemini je třeba úplně výborný kompanion. Jo, takže toto je true secret, bylo schápu to správně, jo. Gepetto. Já se kámo, jestli se mnou chce zabíjet, ty vole. Jako upřímně... Potom se jsem teďko dva dny zabíjel tohohle toho bosse, který prej není moc dobrý. Nebo ne, prej není moc těžký, tak se tam nejsem buď jistý, no. Já ho teda musím zabít na true ending, jestli to chápu správně, jo. Strange. It hurts so much. Tak kam já dám teďko ty... Echa, ty vole.